tak jak se vyvíjelo. Bylo to čtvrtý kolo. Vyvíjelo se to pro nás dobře. Od začátku jsme byli aktivní. Dvakrát jsme je chytli při rozhrávce, nedali jsme góly z toho. Oni z první akce dali gól, ale nás to nějakým způsobem nerozhodilo. A do půlky jsme dvoma gólama otočili. A myslím si, že jsme poločas měli výst i víc, protože Řízek s Benem nedali dvě vyložené šance. A druhý poločas si myslím, že už se projevila větší trénovanost hrátků, takže tam jsme se mi převážně jakoby bránili. I když jsme chtěli hrát aktivně, tak nám to prostě jsme nemohli. A to je asi fakt. Dokud jsme mohli první poločas, tak si myslím, že jsme byli víc než důstojným soupeřem a pravděpodobně si myslím, že jsme si vypracovali víc šancí. Celkově musím říct, že jsme samozřejmě spokojení. Jsme porazili lídra krajského přeboru a dali jsme si v listopadu cíl, že by se chtěli dostat mezi poslední čtyři v poháru. To se nám podařilo, takže jsme spokojení.